to ještě pak se k té kanalizaci necháme diskutovat, jo, protože vím, že minule se to pak protáhlo takovýma divnýma debatama, takže se k tomu vůbec se dostalo, ale je tady následující věc. Firma Ecocom nám zajišťuje na základě smlouvy likvidaci našich tříděných odpadů. Za to nám na základě té smlouvy přeposílá každý čtvrt roku určitý obnos a za loňský rok to bylo 92 217 korun. Takže, jak jsem v minulých letech říkal, že když čím víc budeme třídit, tím víc dostaneme peněz. Takže vlastně z těch nějakých 20 tisíc, který to bylo v minulosti, tak vlastně se to dostalo už skoro na 100 tisíc, což je velice pěkný. Jako v obci Stákov třídějí lidi velice dobře. Jediný problém, který tady máme, je ještě nějaký lepší třídění papíru, aby se ty papíry dali dávat do kontejnerů v těch okrajových částech Stárkova, pak bychom měli ještě vyšší peníze. Takže jeden kontejner na papír stojí 15 tisíc až 17 tisíc, kdyby jsme koupili třeba 4, tak to je strašný peněz a uvidíme, jak se nám to bude dařit. A protože vešel v platnost nový občanský zákoník, tak smlouvu, kterou máme z minule, vlastně musíme dát do souladu s novým občanským zákoníkem. Takže de facto to je zase jenom potvrzení té samé smlouvy, která funguje už řadu let, jo. Takže to jenom, jestli teda někdo chce si to nějak prostudovat, ale je to stejný jako oni, jenomže tam chtějí teďka, aby tam bylo číslo usnesení, kdy ta smlouva byla schválena, v minulém to nebylo, teď už to podle nového občanského zákoníku musí být, takže datum a kdy to bylo schváleno, ta smlouva. Je to zase ze stejných podmínek, že nám budou čtvrtletně platit ty odpady. Takže kdo je pro to, aby jsme jenom obměnili tu smlouvu s tím podatkem, kdy to bylo schváleno? Je někdo proti? Zdržel se někdo? Oslovila nás firma Ampere Market, že jsem to neslyšel, kdo to je, a nabídla nám řešení, že nám zajistí úsporu na elektrické energii u všech našich odběrných míst, které jsou. A já tady přečtu, abyste viděli, kolik toho je. Je to veřejné osvětlení v Chlívce, veřejné osvětlení Horní Břevíč, veřejné osvětlení Bystré a veřejné osvětlení Stárkov. Pak je to tady ta bývalá prodejna toho, co byla paní Ješková. Pak je to dole tunel, to je takový menší, vlastně žádný odběr, ale nemůže tam udržet ten jistič a ten měřák, aby jsme nemuseli dělat rekolaudaci elektrického rozvodu. Tábor, to je větší, jako jeden z větších odběrných míst, Horní Hřiště, koupaliště, hřbitov, no, velký odběratel je kino, pak je hasičárna Stárkov, radnice, to je druhý největší odběratel, hasičárna Bystré a pak ubytovna ve Školce. A oni nám tady slibujou, že by nám, tady to spočítali, že by nám ušetřili ročně na všech těch odběrných místech 40 tisíc asi zhruba, ale v těch původních dopisech říkají, že by se to při individuálním jednání a podpisu smlouvy na dobu určitou, to je na 2 roky, dalo snížit o 50 až 60 tisíc. Ale já mám, přiznám se, že já s tímhle nemám žádné zkušenosti. A když se to tak probírám, tak se mně spíš dá reálně 40 tisíc, ale i to je jako slušný. Já bych to teda určitě nic řekl, protože jsou to zajímavé už několik, jsme teda o tomhle diskutovali na pracovním, ale z 98% všechny tyhle společnosti, které nabízejí slevu, tak to nakonec ve výsledku to vůbec není. A ono to je těžko dokazatelné. To znamená, že to by se muselo opravdu hodně dobře propočítat a oni jsou schopní klidně lhát i normálně v čísle, protože oni třeba si dají, oni si dají nižší sadbu za kilowattu a vlastně dostanou to zpátky třeba v paušálu za hodinu. Takže ono vlastně... No, ale no, paušál musí vždycky, že jo, to je zase, to jsou ty společnosti, že jo, ČES distribuce, ty dělá
dělá svět pošál, to je má stabilní, že jo? Ne, ne, to je paušál, to je, za ty hodiny má 6, má 55. To nám dá, jestli budu na to, ne na ten zbytek. A ono ne, však, ale to je za silovou elektřinu, to je něco jiného, ten paušál. No to jo, ale oni mluví jenom o elektřině. Však to je jasný, to není na přenosová, a není to za tu zelenou energii a za ty věci ostatní. No, to je právě přesně ono, že jo, a ono to vlastně do výsledku, oni nám dají sice, nájem 16 zalížů slevu na proud, ale zpátky nám to vezmou v paušálu, protože oni si ho zvýhnou, že jo. Takhle aspoň teda, jako co jsem jako měl zkušenosti, tak z 90%, jako neviděl jsem to, určitě by to chtělo se na to podívat, ale jako z 90% to takhle funguje. A většina lidí se zpátky vrátí k ČEZu, protože to prostě se zahrnuje na to, že kontaktní místa této společnosti jsou buchví kde. A vy vlastně, když chcete nějaký převodný, tak vlastně vznikne problém, protože všechno sice jde mailovou cestou, ale něco se musí udělat přímo na kontaktním místě, takže my budeme třeba cestovat do Ústí nad Labem, jenom proto, aby jsme si udělali změnu nějakých věcí. Že? Když to třeba ČES jako takové, jako že nepropaguju, ale ten dělá všechno v podstatě elektronicky. A to jenom jako vidíš, že když o tom takhle mluvíš, tak to by se muselo hodně dobře spočítat. Ale myslím si, že hlavně když nám někdo dává, už jenom v tom okamžiku, kdy nám někdo dává smlouvu na roky, když je někdo levnej, tak přece nám nemusí říkat, s náma bude to roky. Protože my přece neutočujeme, když jsme někdo levnější. Protože to je právě prostě přesně ono. A jsou tam vlastně výpovědní lhůty, které jsou zase pokutovány ukrutnýma penězma. A my jsme vlastně společnost, my jsme jako fyzická osoba nejsme. Takže jako právnická osoba to je trojnásobek, to znamená, že se pohybuje od 12 000 vejš. Pokud ty se rozstoupení osmlouvy, to znamená, že oni se tím jistějí, že ať to udělají, jak to udělají, tak vždycky nás z těch peněz sedřou. Fyzická osoba má pokutu o sekolem 3 000. Já to vám dávám na zvážení, já nevím, jako s tím, kdo má zkušenost. Říkám, já jsem se tomhle tomu vždycky bránil, že mi tyhle ty podobní obchodníky vyhání, ale tenhle ten je takový dost neodbytnej. Jo, tenhle ten vlastně teď, když je tady přinesl tenhle papír a někomu to ukáže, řekne, tak starosta nechtěl ušetřit 60 000 obci, tak jsem se zalek teda, jako, aby pak jako jsem nebyl v tom já, který tady okrádá vůbec o 60 000. Já bych to spočítal. Já ti to přepošlu. Já to dělám více domů, takže já jsem hodně na to dělal. Že se na to musíme kouknout. A opravdu jsem se dostal ve výsledku k tomu, že bych ušetřil 150 korun. Tady takhle jste takový, já to teďka, jako nebude to tady probírat, jak se zdržuje. Že jo, to nemá smysl. To je fakt na zvážení. Pak ještě teda, než začneme mluvit ještě o té kanalizaci, tak bych chtěl tady říct takový dvě informace. Jedna je, že teda se začalo stavět už u toho hřbitova. Jako jsou tam chvání ty parcely, které tam jsou teďka, je jich tam 6. Jedna je prohraná, jednou se staví, připravuje se ta infrastruktura. Teď jsem měl taky strašný strach z toho, že když by se neměla stavět kanalizace, tak to vlastně ty doby neměly kanalizaci. Bylo taky takový traumatizující, ale kdyby to mělo dopadnout, takže jenom informace, kdyby se někdo chtěl zajímat. Pak další věc je, že probíhá v Hronově 18.6. integrovaná projednání integrované strategie území. A je to takový zpracování těch dotazníků, které někteří vyplnili a vrátili na obec. Je to takový fascikl, ale je to vlastně povinnost jako sdružení obcí, který je vlastně to, ta místní akční skupina Stolové hory, který sdružuje obce Polická, ne Brounovská, ty mají svoji vlastní akční skupinu, takže od Police po Náchod, prakticky jsou to všechny obce a hranice je pak Červený Kostelec, a jinak jsou tam všichni, že jo, od hranice takhle, když se jde dolů, tak je hranice státní, Ponáchod, a tam je to pak katastrální území, Červený Kostelec, tak ten tam není, ale všechny obce. A ty si musí vypracovat strategii, a tu strategii musí schválit jednotlivý obce na svých zasedáních. A
Je to taková analýza, kolik máme obyvatel, to je začátek, kolik máme jak vzdělaných obyvatel, kolik tady máme starých lidí, kolik mladých, kolik se tady postavilo. A ve všech těchto ukazatelích vychází Starkov úplně katastrofálně. Nejnižší počet vysokoškoláků, nejnižší počet středoškoláků, nejvíc důchodců, nejméně bytové výstavby, prostě všechno úplně nejvyšší úbytek obyvatel, trvalé hlášení. A o to se odvíjí vlastně i peníze, které vůbec dostává, takže jestliže nám tady ubylo třeba 30 lidí v průběhu dvou let, tak je to 240 tisíc ročně, že jo, který nemáme, nebo skoro 300 tisíc ročně. No to takhle nevypadá, jak to rozpočtovat 300 tisíc mít a nemít je sakra velký peníz. A takže jsem to už říkal na tom minulém zasedání, že tím, že se vlastně tady postavili ty tři domy dole u zdravotního střediska, tak se tady trošku stabilizoval počet obyvatel těma lidma, kterýma tam bydlejí, a přineslo to obci tolik peněz, že to vlastně stihne uhradit ten úvěr, který na tu výstavu máme. A to navazuju taky na tu výstavu toho vzbytova, že po tolika letech se teda daří nám zase začnout teda stavět nebo umožnit stavět, tak se snad povede ty pozemky prodat. Vlastně taky nechci dlouho zdržovat, takže kdo by si to chtěl přečíst, tak to tady, je to pracovní verze, ta se neustále doplně v průběhu, a v Hronově 18.6. 18 hodin v sále Josefa Čapka bude veřejné projednání ty strategie, kde se s tím lidi ze Starkova, z toho blízkého okolí můžou seznámit. Takže když by byl zájem, tak můžeme vypravit i dopravu nějakou. Když by bylo hodně lidí, může třeba vyjet i autobus, a kdo bych včas potřeboval vědět, když by bylo třeba 8 lidí, tak může jet s mikrobusem obecním. Ale to záleží na lidech, jestli budou mít zájem se o to popovídat. Takže to je všechno, co jsem já teda chtěl. A teď teda můžeme diskutovat o té kanalizaci, nebo si chceš ještě někdo diskutovat o něčem jiným, než o kanalizaci?